tak řekl bys, že teda ta praxe toho dýchání a nějaké metody, které si my zvědomujeme a používáme, spíš patří k té podle tebe východní? Já přesně chápu ten princip toho pojetí západ-východní, ale základní pojetí v tom těle je přece nerozlišovat. Jestli to je prostě... To bych možná řekl přirozenost, nepřirozenost. Tak si, že prostě někdo jako uznává duchovní hodnoty a někdo hodnoty, které jsou takzvaně evidence-based medicine, jo? Vědecky prostě podložené. A proč je nespojit? Jo? Proč to neudělá to one energy, to zdrojovou energii prostě toho dítěte, když si ten člověk odejde od té důležitosti té duální mysli a začne si hrát na úrovni toho, že to propojí. A ty dva světy, které někdo někde někoho napadlo, že je východ a západ, a někde to řekl, stejně jako někde někoho napadlo, že pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek se potom dělá svobodný týden, tak prostě to vezmeš jinak a propojíš ty mechanizmy. A najednou neodděluješ, a to, že neodděluješ, ti dá možnost vlastně nerozporovat a nestracit tu energii. Získáš tu energii uvnitř, přestaneš bojovat, přestaneš být v konfliktu, voilà, a energie je zpátky. A to, že vlastně dýchání je základní komponent k energotvorbě na buněčné úrovni, je základ pochopení, proč nízký objem kyslíku potom dává možnost snížení saturace krvi, tak možný kyslíku vnést se do buněk, tam se stane buněčné dýchání, vytvoří 38 molekul ATP a ty máš obrovský prostor pro energotvorbu. Když ji preventuješ, vyrobí ty buňky jenom 2 molekuly ATP. ATP je možnost vyrábět energii adenosin trifosfát. Takže je to 19-násobně menší množství energie, proto se ti lidi po spánku cítí tak špatně, místo toho, aby byli nabití energii, víš, a prostě byli jako happy, že vstali a že mají celý den před sebou, tak jsou naštvaní, prostě jako nemají náladu, zajdou si na hliněnou vodu, říkal jsem tomu kafe, a nějakým způsobem, jo, prostě si to jako čerpají zvenčí, aniž by zauvažovali nad tím, že asi je něco špatně vevnitř, když prostě po tom spánku, který by má tu energii vnést, mám top class, prostě jako formát toho, té energotvorby během dne, takže jsem dál a nezauvažuji nad tím, že je ten problém uvnitř, hledám to pořád venku, že jsou to hledači, místo toho, já jsem taky 38 let byl hledač, v pohodě, to už se každý to má, na to si přijdeš až, když se ti to životně zastane, většinou, jo, když na to nepřijdeš na desmutrálné postavě. Tak vlastně to jsou ty momenty, kdy zjistíš, že to tělo má tak obrovské množství nástrojů, tak obrovské množství možností, jakým způsobem s ním pracovat, když si na něho najdeš čas a prostor sám pro sebe. A ten čas ani nepotřebuješ, jo? Ty se jenom vrátíš prostě do té přítomnosti od těch myšlenek, které to zpochybňují a říkají ti, že nemůžeš, nebo že bys neměl, nebo že bys měl zítra třeba. A místo tady toho uvažování si začneš intuitivně konat, tak jak všichni v přírodě.